Čau, zdraví vás Jarda, vítejte u dnešní zajímavosti. Máme přesně 4 hodiny a 20 minut a vyrážíme na dnešní zatmění měsíce. Takže se rozhodně máte na co těšit. Pokud nechceš, aby ti uteklo žádné video, přihlaš se k odběru a hlavně nezapomeň na zvoneček, který tě bude informovat o nových videích.
dostáváme se na závěr tohoto videa. Doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Kdo mě neodebírá, tak budu rád, když mi začnete odebírat. A příští středu se zase můžete těšit na další video. Tak se zatím mějte. Čau.